Dear passengers, welcome to Tenerife. Local time it's 10 minutes to 4 p.m. and the outside temperature is 26 degrees centigrade. Please remain seated with your seatbelt fastened until fasten seatbelt sign have been switched off. There are no further restrictions on using of electronic devices and mobile phones. Please be careful when opening the overhead lockers, then while leaving, check your baggage and the seat pockets. We kindly ask passengers in economic class to remain below the priority disembarkation to passengers in business class. Thank you for flying with SmartX today and we look forward to seeing you on board soon. Vážení cestující, vítejte na Tenerife, je 15 hodin 50 minut místního času a věkovní teplota je 26 stupňů Celsia. Zůstaňte prosím sedět připoutání až do zhasnutí transparentu, připoutejte se. Od tohoto okamžiku nejsou již žádná omezení pro používání elektronických přístrojů a mobilních telefonů. Zavazadlové schránky otevírejte opatrně. Před vystoupením se ujistěte, že máte všechny své osobní věci a zkontrolujte obsah kapsy před vámi. Hello? Thank you. Agarra, te confirmas a dar.